Dnešním tématem magazínu Hasiči bude systém e-call, který je dnes montován do automobilů. A je to systém, který je důležitý při dopravní nehodě. On dokáže operátorům linky 112 říci spoustu informací a například i přesnou lokalizaci toho místa. Pojďme si ten systém trošičku vysvětlit a představit. Co to všechno umí? Co všechno e-call dneska umí? Dobrý den, tak tenhle ten systém v podstatě umí přivolat záchranné složky k dopravní nehodě. Je to vázané na řídící jednotku airbagu, což znamená, pokud dojde k lehkému ťukanci někde na semaforu a nevystřelí fyzicky airbag, nic se nestane. Auto nebude volat žádné záchranné složky. V případě, že vystřelí airbag, auto vyhodnotí, že spolujezdci, respektive řidič, může být zraněný a dojde k samočinnému vyvolání té 112. Bavíme se o modelových řadách někde rok 2018 a teď samozřejmě 2019. Přesně tak. U starších aut tohle ještě nebylo, nefungovalo. Přesně tak. Tak ono to umí spoustu věcí. Umí to určit přesnou polohu toho vozidla. Ano. To je asi na GPS signál, to je důležitá záležitost. Dokonce to dokáže ukázat směr, jakým to vozidlo stojí, jak jsem zjišťoval. Ano, některé systémy to umí a zároveň tenhle systém umí odeslat i počet osob ve vozidle. Je to samozřejmě vázané pouze na bezpečnostní pásy, který musí být zapnutý. Takže pokud tam bude spolucestující, který bude nepřipoután, systém nevyhodnotí tohle pasažéra jako aktivního nebo potenciálního zraněného. Pojďme si sednout do auta, pojďme se podívat, jak to celé funguje. Já teď budu zákazník, který by auto kupoval a vy mě budete vysvětlovat, jak ten systém funguje, co mi vlastně řekne. Dobrá, pojďme na to. Pojďme se posadit. Posadili jsme se do auta, do tohle krasavce, kterým budu zanedlouho jezdit, možná. Pojďme si říct, jak to tady v autě vypadá s tím systémem e-call. Tak, tady konkrétně v tomhle Kodiaku ty tři tlačítka jsou vždycky umístěny v horní části vlastně stropu. Je to vlastně v diagonále se zpětným zrcátkem. To nejzásadnější, o kterém my se teď budeme bavit, je toto červené tlačítko, které vždycky svítí zeleně. K tomu, abyste mohl využívat všech benefitů tohle takzvaného e-call nebo Škoda Connect služeb, musí ten vůz být zaregistrován na oficiálních stránkách Škoda Auto, takzvané Škoda Connect, kde vy vyplníte základní údaje o své vlastní osobě, včetně vložení VIN vozu. To zvládneme při prodeji tady spolu? Přesně tak. Standardní proces toho prodeje nového vozu by měl vypadat tak, že při předání vozu společně aktivujeme tento vůz, abyste se tím nemusel zabývat doma. A co kdybych to neudělal? Věděl by ten systém něco? Ten vůz akorát identifikuje to, že vystřelí řídící jednotka airbagu a tudíž mu mohlo dojít ke zranění. Nicméně neodešle počet pasažérů ve vozidle a neodešle ani GPS souřadnice vašeho vozu. Tak máme zaregistrováno, na něco důležitého jsme zapomněli, co bych měl udělat, jak bych se k tomu systému měl chovat? Rozhodně ho nezneužívat, protože samozřejmě to může být v mnoha ohledech i trestné. V podstatě tou registrací docílíme toho, že po celé Evropě na nás ta 112 bude mluvit ideálně v českém jazyce. Pokud nedojde k té registraci toho VIN vozu, tak na vás budou v Itálii mluvit italsky, ve Francii francouzsky, po případě možná anglicky, ale česky určitě ne. Takže proto je ten důvod a klademe důraz na aktivaci těch vozidel u nás přímo na autosalonu. V poslední době na českých silnicích došlo k několika lehčím nehodám a na místo vyrážela záchranka, vyráželi hasiči, startoval vrtulník. A nebylo to úplně v pořádku, protože to byla opravdu malá nehoda. Tak se pojďme zeptat hasičů, co oni na to. To je dobrá věc, ale musí každý uživatel tohoto vozidla vědět, že ten systém má aktivní. A my už jsme několik takových případů řešili, takže je to opravdu dobré pro tu lokalizaci přesnou, ale v případě lehké nehody, kdy ten účastník v podstatě vyleze z automobilu, vystoupí a jde se dívat kolem, co se stalo, tak mezi tím mu ten systém právě telefonuje, protože ono to funguje na principu, že dojde k nehodě, potom ten systém vlastně vyšle signál na
linku 112, dneska to je třeba do Prahy, že Praha to vlastně centrálně sbírá, a oznámí ten systém, došlo k dopravní nehodě na těchto souřadnicích. A potom operátorka linky 112 zpětně volá do toho vozidla, kde je potřeba ale odpověď. A pokud ten uživatel toho vozu už je venku, tak samozřejmě odpověď není. A pokud ta odpověď není, tak se samozřejmě ten operátor zachová tak, že došlo k nejtěžší nehodě, nejtěžší možné nehodě, kdy ten člověk je pravděpodobně v bezvědomí, proto neodpovídá, a vyšle na místo zásahové jednotky s nejvyšší prioritou. Tedy my to dostaneme jako dopravní nehoda s vyproštěním osob a přijedeme na místo a tam třeba jde opravdu o nějakou drobnou nehodu, ale ten uživatel neví, že by měl setrvat ve vozidle a čekat třeba zpětný hovor od té operátorky linky 112. Jsme zpátky u té malé dopravní nehody. Dá se říct, kdy airbagy začnou účinkovat, kdy bouchnou? Není to tak jednoznačný. I při malé rychlosti může dojít k aktivaci airbagu, a to na základě vyhodnocení ty řídící jednotky toho airbagu. Špatný úhel, airbag vyhodnotí, že by mohlo dojít opravdu k nějakému zranění třeba hlavy nebo případně i zbytku jakoby osádky. Takže nedá se jednoznačně říct, že malá rychlost znamená airbag nevystřelí. Je pravda, že jsem airbagy viděl opravdu bouchnutý i na parkovišti a předpokládám, že tam ta rychlost nebyla vysoká. Mohlo to být třeba i buční náraz, kdy vlastně ta deformační zóna, vlastně auto z boku je nejméně chráněno, když se to tak vezme, a právě ten airbag, buď toho řidiče, buď to tohle, a vlastně ten stropní airbag opravdu vystřelí, protože ta hlava může si uhodit o okno nebo o B-sloubek. Ono všechno je o tom, že pokud dojde k malé dopravní nehodě, ale přece byl aktivován airbag a my jsme schopni v tom vozidle zůstat, není to úplně nebezpečné, tak určitě vyčkejme na spojení s operátorkou nebo operátorem linky 112 a domluvme se na tom, co je potřeba, aby nevyjížděli zbytečně složky integrovaného záchranného systému k nehodě, kde to není potřeba. V našich příspěvcích už jsme vám představili záchranné útvary krajů, Institut ochrany obyvatelstva, Technický ústav požární ochrany a dnes vám představíme záchranný útvar. Při mimořádných událostech většího rozsahu je potřeba zajistit odborníky s technikou, kterou běžně hasičské sbory nemají k dispozici. Proto byl na základě zákona číslo 260/2008 sbírky zřízen k 1. lednu 2009 záchranný útvar Hasičského záchranného sboru České republiky se sídlem v Hlučíně. Z důvodu dosažitelnosti a efektivního využití sil a prostředků na území celé České republiky ho bylo potřeba dislokovat na víc míst a tak se jeho 4 roty rozdělily. Tady v Hlučíně máme 2 záchrannou rotu Hlučín a speciální záchrannou rotu. Po jedné rotě je pak tedy ve Zběrhu a Výhlavě. Početní stavy na rotách jsou 42 příslušníků. Záchranný útvar si opravdu nemůže stěžovat na malé vytížení. Vždyť jen v roce 2017 zasahoval ve 124 případech. Z toho bylo 73 požárů, 33 případů technické pomoci a 18krát zasahoval u dopravní nehody. A byly i náročnější akce. Z těch speciálnějších určitě vámi zmíněné vyprošťování spadlé lávky v Troji, ale třeba i vyprošťování uvízlé lodi v Drážďanech. Velkým zásahem pro nás byly sesuvy půdy na Jižní Moravě, kde jsme měsíc působili hlavně v obci Bulhary a prováděli jsme do té doby ojedinělou činnost, kterou byla výstavba provizorní komunikace v korytě řeky a poté zpevňování svahu tak, aby nedocházelo k jeho dalšímu sesutí. Už 4 roky se téměř nepřetržitě podílí jak technikou, tak odborným personálem na likvidaci následků výbuchů ve Vrběticích. Ve Vrběticích se vystřídala spousta techniky. V prvotní fázi to byly hasičské tanky, ať už vyprošťovací tank nebo hasičský tank spod. Oba dva tanky byly využity hlavně díky balistické ochraně, kterou poskytovali obsluze tanku i policistům, aby se mohli schovat v případě, že by došlo k nějakým mimořádným explozím. Později byly s úspěchem využity zemní stroje na dálkové ovládání, kdy obsluha stroj ovládá na základě obrazu z kamery z bezpečné vzdálenosti. Během těchto 4 let se příslušníci podíleli i na odvozu téměř 1000 tun výbušnin
a 200 tun leteckého paliva. V roce 2018 byl záchranný útvar za práci ve Vrběticích oceněn generálním ředitelem Hasičského záchranného sboru České republiky generálmajorem Drahoslavem Rybou. V průběhu výroby tohoto dílu magazínu nám kolegové z Karlovarského kraje poslali záběry z nasazení záchranného útvaru při sněhové kalamitě na Božím daru. Po 3 dny zasahovali členové roty dislokované ve Zbirohu nejdřív na Božím daru a potom na dalších 3 místech v okolí. Jak jsme se dozvěděli, bylo to vůbec poprvé, kdy záchranný útvar zasahoval při sněhové kalamitě v Karlovarském kraji. Začátkem ledna sevřel mráz celou Českou republiku a tak nastal čas klouzání a bruslení na zamrzlých rybnících. Ale už několikrát museli hasiči výjíždět při zachraňování probořené osoby a na závěr tedy několikrát, jak se v takové situaci zachovat. Pokud se pod vámi prolomí led, je třeba se ihned zachytit za okraj otvoru. Volejte o pomoc. Je vhodné obrátit se do směru, odkud jste přišli, protože tam je jisté, že je led pevnější. Při vystupování se na rukách nevzpírejte, ale snažte se na led nasunout celým tělem. K tomu si pomáhejte kopáním nohou nebo vyšlapáváním vody. Když se dostanete na pevný povrch, opatrně se odkutálejte nebo odplaste do bezpečí. Při provádění záchrany jiného člověka musíte postupovat rychle, avšak s největší opatrností. Proto před zahájením záchranné akce událost ohlaste na tísňovou linku složek integrovaného záchranného systému. Dále zvažte, zda je ve vašich silách tonoucího zachránit. Nachází-li se tonoucí v blízkosti břehu nebo pevného okraje ledu, je možné mu podat kus svého oděvu, hokejku nebo třeba tažné lano z vozidla. Pokud není ve vašich silách tonoucího zachránit, pokuste se s ním navázat komunikaci a hoďte mu nějaký předmět, třeba větev, které se bude moci držet do příjezdu záchranářů. V případě, kdy zachránce jde do vody bez jištění na laně, významně snižuje úspěšnost záchranné akce, protože hrozí kromě prochladnutí i fyzické vyčerpání. Vzhledem k vysokému riziku proto lze tento způsob záchrany použít pouze v blízkosti břehu, kde je malá hloubka, například při prolomení malého dítěte. Pro usnadnění záchrany můžete použít vyprošťovací bodce, vyrobené například z vyřazených šroubováků. Hroty zaříznete na 3 až 4 cm a naostříte do špičky. Ty potom opatříte krytkami. Při pohybu na ledu můžete mít ledové bodce zajištěné šňůrou kolem krku. Většina z vás se v životě do takovéto situace asi nedostane. Ale pamatujte si, že štěstí přeje připraveným.